Neboli taky Ani do piče, vole. No to smůnu. Já ten kouř úplně, ne ten práv, nebo co to je, ne? Teď si budu natáčet já. Dár holky. Já jsem z Brna, je piče. Dár holky. Já jsem z Brna. A moje číslo je. Piča, nesvídá mě. Moje číslo je. 158, 155, 150. Zavolej. Počkám tě, oh my god. Zavolej mi. A můj Facebook je David Matyšek. A teď tohle je Roger Fárek. Tohle je Natália Otuna, hlavu má jak ples, vole. A já jsem tady ten největší kresel z téhle školy. Jmenuje se to Gladolimská Giro Pička. A zavolejte mi, holky. Jo? Moc vás. A jestli to teda pičá kamarádská na Facebook, taky rozkopu spánek. Já bych to dal na YouTubeko a to by bylo, vole. Aby to piče. To by bylo populární, jak to, jak ta maška Ty hledala kundo, toho kluka z to autobusu. svítí, pičo. Tomu klukovi už žádný drogy, Martin.